Čere, připravte si This Gonna Be... Ty pičo, to vypadá dobře. To je Battlefield 3 jsme... grafika. Zapli jsme hrou už tam za to. A neběhej tam, nelítej tam, ty vole, ti někdo najde, už tě sejme, ty vole. Kamo, tady mě můžou zabít, ne? No můžou, no. Tak ty si děláš prdel. Kde si vytáhnu, kde si vytáhnu pistoli? No vem, dáš tabalátor a vytáhneš si z toho kontejneru do toho, do ruky. Proč je to kurva tak zasekaný? Kámo, to je těžký jako kot. Díky ti říkal, že je to hardcore hned na začátku, vole. Ty vole, to je strašně zasekaný. To jsi ty? Nestřílej po mně, jo? Jo. Ty vypadáš fakt krásně, ty vole. Počkej, tohle se říká, ale vždycky často to říká, don't shoot, nebo jako nestřílej don't shoot, po mně, my to friend. Don't shoot. Kámo, ale to je strašně zasekaný ta hra. No, asi to je takový... To je jak PUBG, ty vole, když vycházelo. Teda, no právě když jsem ho začínal hrát, to je prostě tohle... PUBG už je kurva! Ty vole, co děláš? Někdo po mě střílí, bráško! Dumen, oni tam jsou, musím zdrhnout, pojď ty koko, já zabiju, vole. Vypadáš jako někdo, kdo má přebitý zásobník, hovno, mám ho přebitý. Kámo. Ti to už někdo po vás střílí. Co to bylo do prdele? Tam byl někdo úplně. Takej full gear po vás už je bal, vole. Jo. On mi tam úplně rozmrdal ten autobus, důmě. Pojď, musíme něco lupnout. Tak jo, čete. Pojď dovnitř, pojď dovnitř. Vážení přátelé, Grailova a můj chat, teď jdeme na to, jet, jsme ready. Ty vole, tady není ani jakoby sprint, že ty se zastavíš, když chceš jít ve sprintu do strany, tak úplně prostě to. No, ty to jo, to je reálný running. Já jsem vyrazil tak to jo. Sklo sám zbraní. Tam nikdo nebyl? Já si taky myslím, že ne, no. To je vůl, to je vůl. Ty vole, tak tam prostě to rupne, já se poseru strašně. Jestli to otevírá. Koukej, tak jo, jdeme na to, kluci, kde jste? Tady není vůbec žádný haudečko, já ani nevidím to Doomrovo jméno, no. No teď to o tom je, to ty žádný. Jo, nehrab na mě, vole. Hej, už vás vidím, hoši, podívejte se za sebe, Serus. Už běží ten koko, já tady lutím, jak... Tak tohle z toho bude, vole, funny games. Tak jo, Bauchyš, doveď nám k nějakým zbraním, ty koko. Sakrosně. Ty vole, k nějakým zbraním, vole, musíme nejdřív najít nějaký, vole, rusáky a pak jako zabít, vole. Počká, jako NPCčka? No jasně, já vím, kde jsou, pojďme. A musíme opatrně. Ta hra má zajímavý systém, že můžeš zpomalovat svoji chůzi. Něco jako měl Splinter Cell, ty veš, že kolečkem. Jo, ale koukej, kapslokem, no. Spíš úplně pomalu a kolečkem to nastavuješ. Hele, tamhle týpek, čumte. Jo, to je cool, ty dáš caps lock a kolečkem potom nastavíš, jak rychle chodíš, to je dost zajímavý, no. Hej, tady je týpek, vole, hnedka. Kde? Tady za tím stašem, jestli umřu, tak jsem mrtvej. Dává smysl to. To právě zandal. Na druhé straně, na druhé straně, motor! Je vevnitř, vole, dostal co? Je tam. Je tam! Je mrtvej. Nice. A za náma je další. Tak ho jebněte. Není, vole. Teď tam nikdo není. No, kde tam? Není tam ty kokot, nikdo tam není, drž píču. Tak jo. No, já jsem taky nějaký loot. Počkej, vole, teď se nalutíme všichni, vole. Tak. Já už čekám, až náš vyndá, ty vole. Tak, dobrý. Už mu všechno ukrad, Bauchyč, vole. Dobrý, tak on to... Pozor, někdo mluví tady, je tady no, to je on! Okay, já chci Ečko. Jak jako mluví? Tady oni mluví rusky, když už jsi třeba suka a takhle, tak to jsou oni prostě. Jo, aha, NPCčka mluví, já myslel, že tady někde je hráč. Ten s tou brokou, to seš ty, že jo? Ty vole. Je tam další, je tam normální hráč někde. To si děláš prdel, ne? Oj! Pozor! Dostal jsem do nohy. Mám pravou nohu v píči. Tak si dej toho rychle lékárnu. Zdraví. Tabalátor, pravý na to klikně. Levá další. Noha, mám 34 ze 65. No rychle si uzdrav tou lékárničkou. Už ji používám. A fakt pořádně po... No. Co tam děláte, kurva? Já mám help mu, chlapci. Mrtvej, dobrý. Dobře, jak koko. Jako spíš, jako chtěl jsem něco říct. Nemo lutnout, hoši. Já jsem chtěl říct si větu a pořádně poslouchejte, ale pak jsem si uvědomil, že jeden z nás moc nemůže. Drž píču, Bauchyš, ty skurvis. Kamo, co to bylo? Pozor, tady budeš někdo. Luti ho, pořádně. Co se mi stalo, ty vole, s tou nohou? Já mám ztrátu krve, vole. Pořádně si to. Já nemám backpack. Tu lékárničku pojď třeba pětkrát za sebou. Jo, takhle. Musíš požívat ve více věcích. No já ji používám po několikátý, už pojďko po třetí. To je v pohodě, a jestli krvácíš, tak potřebuješ bandáže, no. No to potřebuju, no. Měl nějaký. Tak. Já tě můžu do bandáže, jak se dávaj. No hoď mu jenom, Maje.
tabalátorem a tam hodíš disto. Kámo, mě bolí hlava, mojí postavu bolí hlava. Dobrý, máš je na zemi tady. Ukáž? No, musíš to sbírat, to je ono. Ty vole, to je úplně miniaturní. Looting experience mám boostnutý. Otevřen kufr, tam něco může být. Už jedu bandage. Tady kufr, jo. A jako sklady se nedají otevírat, je nějaká válka skladu tady. Nedaj. Dobrý, už mám jenom, hele, už mám jenom fresh wound. Ale bolí mě hlava, mám na ní jenom 23 životů, kámo. To mě tak si dej zase lékárničku, neboj se toho. Já ji použiju 4x. No tak hlava. Ty vole, pozor. Já tady bouchám do krabice, bo to nejde. Jak si říkám, co to kurva je, ale datel vůdy, ale. Na kolik tady hey, FPS? Já nevím, hej, tak ten vlastně rodný, který se mnou hraje hodně, tak mi píše painkillery na hlavu, jinak je v píči, tak se hoď painkillery asi. To je co, vole, painkiller, kámo? Mám cigára, chlapci! Prášky na hlavu, ty vole. Kámo, já mám dokonce i ananasový džus. Ty vole, kde seš? Jsem v garáži a mám ananasový džus, vole. A jdu ho vychlastat. Nice. Jo, to je Čechen. Vychlastej. Kámo, to je armádní ruský pineapple juice. Už jsem ho všechen vypil, jsem hydratovaný. Dobré, hlavně se podívej. Musíš si, ty máš od něj tu taktirko rigu, nebo ne? Kde má tu brokovnici? Od něj. Nikdo neměl brokovnicu. On neměl brokovnici, já myslím, že jo. Hele, jak mám examinout itemy, které jsou, jako že mají ty, víš co? No mě to seber a on se tom, mezi tím examine. Tý chvíli, co to jo, seber, tak už se examine. A do prdele. Někdo stříjel, a? Našel jo, jsem okay. iFuck. A co? Našel jsem iFuck. To je jakože fake iPhone. Personal Tactical First Aid Kit. Jo tohle, jasně no. A tak mám magnet, ze kterého postavím to, to jádro, co měl Iron Man, vole, v hrudníku. Ty jsi debil, Doomer, ty jsi ho fakt nelutnul, vole, pojď sem. Já mám, si tady nic nevidím. Mám šroubovák, hoši, cigára. Na co jsou cigára, Bauchyč? Prodáš všechno. Jenom se prodávají, jo? A šroubovák? Toky prodáš. A jinak tady k ničemu není? Já myslím, že v některých questech ho potřebuješ, když tu lutíš, tak tam máš skav vestu, tak si ji vem. Ty vole, co to je? To jsem já se chci dostat dovnitř. Skav vestu, přetáhni si ji na sebe, vole, dělej. Nevidím, nikde. Ty jsi úplně kokot zlepej, piču, napravo od něj, máš tam, vole, jeho tělo. Jeď kolečkem dolů, tam máš tactical rig a máš tam skav vest, přetáhni si to na sebe, ty vole. A tady ty kokot. No ty jsi slepý kokot, ty vole. Kde jste, hoši? Helpněte mi plc. Seru, dobrý čuk. Včera můžete vypustit plebs, pohodička. Podívej na moji čepičku, dobrá. Ty vole, dobrá svítilna, no. Už šanku mám. Tak kam jdeme dál, Bauchyč? Jo, mimochodem, jak to je se zásobníkama? Když mám teďko ve zbraní 6 z 8, když přebiju, co se stane? Ztratím musíš těch mít... 6? Ne, musí ti vydáhat ten zásobník ze 6. A můžeš si tam zase doplnit, no, tak jsme vzali jenom dva zásobníky. Já ho nemám, ten zásobník. Tak ho máš na zemi, ne? Jo, máš ho na zemi, protože nemáš místo. Ty zdá se mi, nebo tady je nablízko konečně už nějaký jakože cross, ty vole. Měřím na zem, no to je jedno. Jo, jasný, já musím sundat z toho ty náboje, vyndat je z toho zásobníku a přendat je do toho, jasný. Ty vole, ale hoši, já s tím jako makarovým fakt se tady necítím moc dobře, vole, takže... Dobrý, nablízko mám, pojďme, pomalu. Přemýšlím, jak to vememe, chceme na druhou stranu, takže půjdeme asi. Hej, proč se mi za to optimalizace mnohem horší, ty vole? Nevím, jak ti to jedno, ale mě to jede tak... Když zmačneš dvakrát R-ko, přeběješ rychleji, ale neschováš si zásobník. Hodíš ho na zem, že jo? Jo, to je pravda. Ten magnet si dej do boxu, je za to 3000 rublů, to není moc. Bauchyč, je 3000 rublů dost? Tak jako něčím začít musíš, že jo? Ty buzerante, vole. A máš tu palici vyřešenou už, jako máš ji lepší? Mám vidět lépku červeně. A dal jsi ty painkillery? Painkillery jsem si nedal. Tak si je dej. On painkillers, mám tam takovou lepózu. Já nic nevidím, proč se to tak světlí? Bohu, ještě jsi mě stripoval, to jsou drogy? To dělají ty painkillery? No jasně. No to je humus. Dobrý no, takže krásně rozrost. Dík ty vole, fakt dík moc, že jsi mi poradil vzít si takovou mrtku, vole. Kámo vole, já jsem přinastavil grafiku a mě to nechce pustit z toho nastavení. Ty jsi úplně slabko skurvený, vole. Kámo, já breachu dveře. A to slyším, vole. Já je nemůžu breachnout. No protože jsou to, tam jsou na klíč, vole.
A taky dělám vystupe. FBI, ty FBI, a teďka nic, vole. Kdo je doma, jsi, vole? Měl si jít do faktorky, to by pochopili, Rake si to by nepochopili, kdyby si do faktorky, tak sypnou na hned, kluci. Bauchyš vystřel panty tou brokovnicí. To nefunguje, očkej, uhni. Kolik jste? Ale panty jsou tady. To je kokot. Co dělá? Jdeme, vole. Je tam aspoň něco dobrýho. Teď se nedá skákat, počkej. Jdeme, pojďte, kluci. Tyba, nestřelej už. Pojď, nebo tě se k tomu. Jak dlouho trvají ty painkillery, protože to bude pěkně rozostřený stream kvůli tomu, no. Vole, to jde, kam běžíš, vole, proč jdeš. Můžeš vybrat traku, kamiony? Jako vole, v Eurotrack simulátoru. Mě je zamčenej, ty vole. Nechceš radši jít, vole. Jo, no, jdem. Tak si střílím, vole, kokot. Tady nelebo si střílí, bráško. No já to seru, vole, to není u nás, pojďme. No však proto jde mi střílet, ne, nebo ne? Co? Je tam quest, to vím, Rexy, no, ale ty vyčkejte na mostě, ne, ty vole, halo? Okej. Okay. Co je to tady? Nebo to je až tam? Už jdete, vole? Jo. No jsou tady? Jo, nehrabne. Ty vole, Bauchyš, ty jsi mi ale slíbil loot, vole. Jdeme, vole. Tomu bychom lootili, potřebujeme někoho zabít, vole. Kolik je mimochodem těch reálných hráčů na jedné mapě? Dva, nevím teďko úplně přesně. Okay. Painkiller se používá, když máš zlomenou teď nohu, anebo když body zdraví na noze a v ruce máš na nula. Painkiller se používá i na hlavu. No právě, hrozný obraz, to je kvůli painkillerům. Je to přepálený, painkillery, čere, painkillery. Kvalita je hrozná, painkillery. Já nevím, jak vám to mám vysvětlit. Ta hra má prostě takovejhle efekt. Dobrý, tam budou boti. A ohledně toho bitrateu jsem vás už varoval, že hry s takovouhle grafikou potřebují extra velký bitrate, protože jinak to vypadá rozkostičkovně. Customs je 8 až 10 hráčů, jo, to máš pravdu, Rexy, jo. Hlavně to jakoby ještě speciálně ty painkillery samozřejmě to umocnilo. Jo, a ještě jednou musím říct, že to jsou painkillery. Welcome to Tarkov, my friend. To už to vylutil, jak o do píči. Mám mlíko. To je to samý jako zaklínač trojka na ultra, udělej s tím něco, s tím je nic udělat. Řekni vývojářům dík. Napíším. Kde jste ho šivo? Já jsem u toho tanku. Kamo, já mám nějakou bombu, vol. Dobrý, máme ještě 20. Ale když dáš očko, tak uvidíš, tak kolik ještě máš času na to, na ten útěk, to je z novýho update. Jo, 26 minut. To je času dost. To bude dlouhá, ty vole, to bude dlouhá. Hele, pojďte sem kam, pojďte se spát. My můžeme vypadnout klidně dřív, to je v pohodě, tady už se střílí někde, takže buď půjdeme fightit. Pojď to si. Vole, u zastávky, počkej, co to je? No, examine, co to je, vole? No, já nevím, co to je. Kdybychom měli batoh, vole, tak to můžeš jít tam až to tak pár, no. Normálně, různě. V taškách, kufrech, ve skříních. Ale co se týče lootu jako zbraní a tak dále, tak to fakt jako většinu hlavně z lidí, no. A z botu. Ty boti je jednoduchý zabít docela. Jdeme, pojďme. Nerašuj takhle moc, tady je faktorka. Sprintuj, Vojtěchu. Tě slyšej. Tady je faktorka, tady jsou boti, takže tady podle mě někdo bude. Jo, okej. Oni ty lidi chodí na ty boty hodně často. Jdeme. Tady jde o to, že jakmile to snímám, takhle tu hru, jde o ta hra, prostě na ní nestačí ten Twitch bitrate a je to kvůli tomu rozkostičko nějak prase. To jsou boti, no. A plus ještě samozřejmě ty painkillery, co přidávají kontrast, to jakmile máte zvýšený kontrast, nebo prostě ty vole, tam se někoho slumičím, to je v píči. Tak to potom je problém. Ajajajajaj, tam jsou mrtvoli docela. Stej máš pěkný, no. Kurva, tam no tak šli do píči, pojďme, pryč. Kde jste, vole? My hledáme tašku. Tady nahoře je fukýr, ty vole. Jo, vitamíny tady jsou. Tak to jdu do píči. Já jdu pít, chlapci. Já vím, jak jsem to říkal. Hej, kde jste, vole? Já piju. Tady nemůžete běhat, vole, takhle, vole, jak kratlíc, no. Ty vole. No, ty to říkám, zda nějaký kokot půjde a jsme v píči. Ty vole, stáni, schovej se tady do toho, vole. Do čeho? Vem doufat, že půjde okolo. Doufej, že půjde okolo a vystřelíme ho, jak jsme v píči všichni. Okay. Ty vole. Já to píknu. Ty vole, včem tam chodíš, nechodíš tam. Kamo, jestli to je týpek, který má full gear, jako nepíkneš s makarovem, to dáš tak na 6 střel, vole. Není tam nikdo, pohoda. No já to střela byla jen tak.
No jo, tak ty vole, je... ale nemůžeš čekat na smrt, jdeme se nalutit, chlapci. No tak jo, tak jdem, tak tam je full gear, můžeme se klidně vytředit, pojďme na to. Ty vole, ale ne, kurva, ale potřebuju jako taky najít. Bamkyš, ty mi řekneš, ať si vezmu jenom makarov, ty koko. No teď jo, vole, to je zbytečný. Pozor, tam koukej, tady před náma na tu stavinišky, tamhle vidíš mrtvého týpka. Nevidím, kde je mrtvý týpek. Vidíte, vole. Se pojďte rovně, vole, tamhle, u toho modrýho, u toho zelenýho, tý zelený bomby, vole. Tam je, na zemi týpek, vole. Nevidím. Tady jsem totiž viděl full gear a běžet, takže tady... Ten nikdo není mrtvý, vole. Ne, fakt ne. Pochyč, ty kokot, vole. A tohle je co, vole? Tohle je jako tady, vole, jen tak běží ten týpek, ne? Ty vole, mám bouchačku. Tak si ji vem. Já si, ty vole. Co to je, kurva, face cover? To si vezmu aký. Tady nahoře byl totiž týpek, vole, ve full gearu. Dole, když si jdeš, tak to máš tu taktiku, Rick. Co to je za zbraň, ty vole? Pojď sem, vem si toto. Já do ní mám jenom dva náboje. Máš taktiku, Rick? Náboje bude mít v kapsách nebo v tom taktiku rigu, no, musí si to přesat. Cokoliv vlastně od někoho bereš, tak tam vedle taktiku rig nebo třeba backpack máš search, musíš to prohledat, aby si zjistil, co v tom je. Aha. Jo, jsou v tom asi náboje. No, tak dej, já potřebuju, tohle je dobroky. Tak si, tak si to vem, tu vestu. Kde je, kurva? Chápu, počkej, moment, prohledávám. No, vlez dovnitř a tady si to prohledej. Vevnitř většinou by, takhle jsi na otevřeném prostranství dostal, aby si ráno... Jasný. Jsem tady vevnitř. Čas hledat, baby. Jinak QE je vytáhnutí na strany, bo se to hodně používá tady, jo. To vím, neboj. OK, jo, náboj do broky mám. Nice. Dva náboje, to je vždycky jenom na dva náboje, no. Vypadá, že máš double barrelku, no. Nebo mám, no, mám ji vyzkoušet. Ne, neskoušej. Teď debil. Ty seš vůl, no, tak teď nějakej full gear přijde jenom čus. Vokyč, neboj, takej posránek furt, ty vole. Takhle to ale funguje v té hře. Ale tady jsou otevřený dveře, tady týpek lutil quest. Pojďme, každopádně, hele, máme ještě nějaké 20 minut. Cesta k pointu nám zabere minimálně tak 10, takže bychom měli pomalu jít, no. Ale další okay. Takový týpek. Dumre, můžeš si zjít brokovnici, jestli to chci. To se hraje tak dlouho, ty vole. Já vezmu si brokovnici. To je pumpovací broka. Já vím. Počkej, já se podívám na tu věstu, jestli tam má něco. Vole, co jsem ti říkal, jo, vlastně ty si lutíš náboje, no, že? Já si lutím náboje, no. Ok, neprohledal jsem kapsy. No, dostal hlavu, vole, zabil ho týpek. Chlapci? Tady je to úplně warzone jak prase, já nevím, kde jsou. A nemáš nic. Tak to je v prdeli trošku. No, týpek hráč, vole, dostal brokovnici, ale on měl pušku nebo něco. Dal jsem. Ty měl kurva kapsy, či ne? Kamo, ty tam ještě lutíš, vole, ty tam máš dva týpky, který tě chtějí teďka vyjebat. Jo, tady jsou kapsy, už to vidím. To je vůl, on tam vole hledá kapsy, on tam má... Kamu, vole, painkillery, mrda. 5 metrů má od sebe týpky, vole. Hovno, to je nikdo pět metr... Ne, a proč jsme oba dva mrtví, vole? Vy jste mrtví oba dva? No, oba dva mrtví, vole. Tak prostě nic neřekli, kurva. No já vůbec neříkám, ten čurák měl brokovnice a zabil mě a tu kurva jsem mrtvý nebo něco takového. No tak vy to nedáváte moc najevo, vole. Tak to se, to je běžný, že někdo můžeš jen takhle. OK, jaký jsou moje šance? Ty máš brokovnici, bys mohl někoho zabít. No jo. Na dvě broky, ty vole. A kdy vás zabili, hoši? Tam uvidíš mrtvoli, jak leží Doomer ještě s tím týpkem, jak ty lutil toho týpka. Tamhle? Jo, jasný. Tam jsou týpce, pozor. Počka, už jdu, chlapci. Moment. Čum, ne, dám kapslok a půjdu úplně pomalu. A nikdy mě ty vole neodhalej, čum. Vidím ho tam. Co když ho ten cápek zrovna lutuje, chlapče? Počkej. Mu dám backstep, ty vole, se z toho posere. To bude jumpscare jak svině, já ho odjebu normálně tou brokou. On tam je, kámo, on tam je, čum. Bauchyč, já tě pomstím. Jo. Čum, to je on. Opět dvě ty rány. Ne, teď to je další mrtvej, ne? To jsou dvě mrtvoly, ty vole, to není, že by tady to někdo byla lootoval to. To je Doomer a ten druhej, vole, a tam za těma sudama je týpek. Jak tam máš, ty zelený. A když půjdeš vlastně od těch mrtvol doleva... Jo, tady seš ty mrtvej, vole. No, to jsem já, vole.
Ty jsi šel do píči už, kluci, nevím, no. Asi jo. Si vezmu tu tvojí broku, vole. Hodí, kvora. A počkám. Jak to, počkáme, že já jí musím vyhodit nejdřív tu svoji? Ne, máš druhý inventář ještě, nebo jako druhý ten. Si dej do druhého slotu, když tam máš dva sloty. Aha, a vezmu si tvoji ušanku. Kdy jsi měl náboje, vole? To máš. Dostal jsem jedničku, kámo.